všechno a hosté by jako přišli a jdeme na to. Tak hezký večer. Vítáme vás tady všechny, ať už fyzicky v sále divadla 29 v Pardubicích, tak i vás, kteří nás sledujete online. Ráda bych vás uvítala u debaty, která je jednou, respektive druhou, ze série debat, které pořádáme v rámci programu projektu Přes překážky, který společně realizují brněnský spolek a nezávislá romská televize a platforma Tuke TV a pardubický spolek Off City. V rámci toho projektu se snažíme otevírat témata různými prostředky, témata, která souvisí s tím, jaké bariéry v naší společnosti jsou a jak je případně odstraňovat nebo jak s nimi vědomě pracovat. A v rámci dnešní debaty otevíráme jedno z takových témat, a to téma je konflikt. Jak už název napovídá, tak se budeme věnovat tomu, jak ke konfliktu přistupovat, jak ho řešit, jak s ním pracovat v pozitivním a potažmo i třeba v negativním slova smyslu. Mé jméno je Šárka Zahálková, jsem tedy ze spolku Off City, jsem rovněž kurátorkou Pardubické městské galerie Gampa a moje kolegyně, spolumoderátorka Lucie Lukasen ze spolku a platformy Tuke TV. Tak a předávám slovo. Tak my teďka vlastně představíme naše hosty, s čímž teda je první Honza Husák. Honza Husák se dlouhodobě věnuje problému socioekonomické integrace Romů. V roce 2019 se stal členem Rady vlády pro záležitosti romské menšiny, kde působil v pozici místopředsedy a momentálně působí jako doktorant na Ústavu etnologie Univerzity Karlovy. Dobrý den. Dalším hostem naší debaty je Marika Smrková, jediná ženská účastnice, hostka naší debaty. Jedná se o režisérku, umělkyni, slovenskou autorku, působící aktuálně v Praze. Na Slovensku pracovala ve severovýchodní části Slovenska a více než nebo dekádu se věnovala festivalu a pracuje vlastně s principy participace, spolupráce, komunitního divadla a tak dále. Co to všechno znamená, se dozvíme později. A naším posledním hostem je tedy Stanislav Háša, který je facilitátor, psycholog a člověk, který se více než nebo 20 let věnuje tématům koučování, terapie, psychologie, a to ať na mezi osobnostní, tak i mezi skupinové terapie a práce, a věnuje se také principům hluboké demokracie. I tady v tomto případě, co to znamená, co to může přinášet, se dozvíme později v debatě. Jak vnímáte téma konfliktu skrze svou profesi? Pojďme klidně začít prvně Marikou. Téma konfliktu jsem vnímala skrz tvorbu vo svém rodnom městě. Mala jsem potřebu se věnovat lidem, kterých poznám v priestore a v prostredí, v ktorom som sa vyvíjala. A vlastne moja motivácia, prečo som začala vlastne tvoriť na tomto mieste, bolo zvedomenie si situácie, v ktorej komunity z približne 20-tisícového mesta spolu nažívajú. A vlastne zvedomenie si minulosti a súčasnosti. Je to región, ktorý je vlastne historicky blízko Haliči, bol veľmi multikultúrny a žilo tam pohromade aj 10 národností od Rusínov, Ukrajincov, Rómov, chasických Židov, severospišských Nemcov. Tieto národnosti spolu nažívali dohromady a bolo bežné, že každý týždeň na námestí bola svadba inej národnosti, že tieto národnosti neboli oddelené, nebolo tam medzi nimi žiadne plexisklo. Oni sa navzájom vlastne ovplyvňovali, až kým neprišla druhá svetová vojna a mnoho ako z týchto národností muselo opustiť územie. Či už to boli Česi, ktorí boli vyhnaní spoločne s Nemcami, Židmi.
A v súčasnosti je tam hlavne ako komunita slovenskej majority, rusínskej minority, rómskej minority a nemeckej. Sú tam pozostatky nemeckých hovoriacích dedín. A všimla som si, že tieto komunity spolu nažívajú tak oddelenie, že vlastne ten konflikt tam niekde je a drieme a že sú to vlastne rány, ktoré sa zahojili, ale nie sú ako keby ošetrené predtým, než sa zahojili. A mala som potrebu zvedomiť to, že tam existuje nejaká hierarchia, ktorú vníma hlavne majoritná spoločnosť voči tým minoritám. A cítila som potrebu použiť festival ako platformu, ktorá nereprezentuje umelecké diela ako v nejakom katalógu, nejaké výstupy, ale je to hlavne priestor, kde sa využije nová situácia pre toto obyvateľstvo a nastaví sa tam nehierarchická spoločnosť, kde môžu ľudia sa cítiť prijatí a bez toho, že by niekto sa cítil nadriadený nad ostatnými, tam byť zaradený do programu a do spoločného dialogu. A vlastne tak toto začalo, že vytvoril sa priestor festivalový a v rámci toho priestoru vznikli potom participatívne diela, do ktorého boli zapojení ľudia rôznych národností ako tvorcovia. A jak napríklad vy, Stanu? To je dobrá otázka. Já se primárně zabývám, já jsem psychoterapeut, facilitátor a současně na katedře managementu se zabývám organizačním rozvojem, jak to udělat, aby se dobře žilo v organizacích. Takže téma konfliktu je téma, kterým se vlastně živím. Protože když za mnou přijdou lidé, tak zpravidla přijdou s tím, že mají nějaký konflikt, nebo když za mnou přijdou lidé ve vztahu, v páru, tak zpravidla mají konflikt, anebo když mě přizve organizace k facilitaci nějakého tématu, tak zpravidla je to téma, který je konfliktní. Takže by se dalo říci, že řešení konfliktu, byť konflikt možná na první poslech zní jako něco nebezpečného, tak já vnímám jako cestu transformace a tak vlastně s ním pracuju. Jo, jako příležitost k nějaký změně, k nějakému většímu, nějaký větší míře uvědomění. Tak asi tak. Honza? No já trošku začnu jako až od narození. Já už měl první konflikt asi se svou matkou, když jsem se narodil a začal jsem na ní řvát, aby mi dala najíst a přebolela mě. To byl první konflikt. A pak jsem s mými rodiči, pak jsem rozsvířil na rodiče, pak na svý sourozence, vrstevníky a tak dále. A vždycky jsem si zkoušel vlastně v průběhu času, jak ten konflikt vlastně, jak mám řešit a jaký metody vlastně svým způsobem můžu používat pro to, aby ten konflikt pro mě byl nějakým způsobem vítězství. A tím chci říct, vlastně si stále více uvědomuju při své profesní jako dráze, že když se dostávám do nějakého konfliktu, tak vlastně si ho nesu vlastně z rodiny, vlastně z toho předchozího života, že ve mně něco je, co ten konflikt vyvolává a stačí jako maličkost, která se ve mně probudí a nastává ten konflikt. Nicméně v profesním životě samozřejmě se setkávám s mnoha lidmi, s různými názory a tak dále a vždycky se dostáváme do nějakého konfliktu. Asi si všimáte, že já mluvím potichu a já jsem předtím nikdy nemluvil potichu. Já jsem dřív normálně jako mluvil, ale lidé mě jako zastavovali, říkali, proč řveš? A tak jsem zjistil, že vlastně tímhle tě můžu vyvolávat v někom nějakou reakci, že jsem konfliktní a podobně, tak jsem se postupně naučil teda mluvit potichu. Teď lidé vlastně se stiší, poslouchají mě a nemají pocit, že bych byl jako konfliktní, nebo nechci působit jako konfliktně. I když se to ode mě třeba očekává, protože jak jsme se bavili tady s kolegou vlastně o jednom rozhovoru, který jsem dělal teď posledně, tak je zajímavé, jak ho vnímají třeba Romové a jak ho vnímají neromové. Romové očekávají, že já budu tím, kdo vlastně za každou větou řekne rasismus, diskriminace a tak, a že budu tím bojovníkem, že budu tím, kdo jako vyjádří svoje emoce, jo, kdo bude takový emotivní a tak. A já jsem se v průběhu času naučil vlastně nebýt tímhle tím člověkem
a být spíš takovým tím klidným, takovým tím člověkem, s kterým se lidé nebojí mluvit a kterému se nebojí říkat i nepříjemné otázky. Ale říkám, že jsem se to musel nějakým způsobem naučit a že to byla cesta trnitá, ale bylo to o tom, že jsem vždycky musel přemýšlet o tom, jestli já nespůsobuju nějaký konflikt a co můžu jako napravit. A nepřemýšlel jsem o tom spíš jako o tom druhým, ale spíš o sobě sami. Děkujeme. Chceš navázat? Můžeme rovnou navázat, jaké rizika vlastně jako nosí ty konflikty sebou? Rizika, jaký nosí rizika a konflikt, jo? To je zajímavé. Protože to je vlastně možná z mýho pohledu jenom tak na první dobrou, jo? Možná hned to první, co nás vlastně napadne, když se řekne konflikt, tak je to něco vlastně nebezpečného, něco, co nás ohrožuje. Něco, čemu je lepší se vyhnout. Jo? Málo který člověk, se kterým já pracuji nebo v organizacích, řekne, já jsem konfliktní. Mm. Jo? Takže zdá se, že spíš jako první, co nás napadá, je, že konflikty mají rizika. Jako, že se něco poškodí, že někomu ublížím, že to bude těžký. A ano, konflikty jsou těžký, ale pak, když bych nad nima přemýšlel jenom tou optikou rizik, tak bych vlastně do nich asi nešel. Jo, takže možná pro mě spíš je zajímavý se dívat na ten konflikt jako spíš jako co je v něm dobrýho, jo? O co nás může obohatit, jo? Ty konflikty vlastně do určitý míry jako vítat, jo? Vstupovat do nich aktivně, protože jasně, riziko konfliktu je, že si neporozumíme a možná to bude zraňující. A ta otázka je, jestli nám stojí za to ale tím konfliktem projít, jo? A něco se vlastně o sobě dozvědět, jo? V momentě, kdy budeme mít konflikt a překonám svoje vyhodnocení rizik, tak se možná dozvím něco víc o vás, ale zároveň něco o sobě. Jo? Takže pro mě je to spíš jako cesta, jak se o sobě něco víc dozvědět, ač to má ty rizika. Za mě, keď jsme si sadli s kolektívom organizátorov a pripravovali sme 5 rokov ten plán, s akým budeme vstupovať do toho verejného priestoru, s akými myšlienkami, ako zoradíme každý ročník toho 5-ročného cyklu, tak vlastne sme vedeli, že to nerobíme akoby o menšinách, že nie je to znova ako nejaká separácia a vyzdvihovanie nejakých odlišností v tej kultúre, ale že to robíme ako vždycky vzťah Slováci a Česi, Slováci a Rusíni, Slováci a Nemci a Židia, Slováci a Rómovia. A vlastne hľadali sme, a čím začať. A vlastne jeden z mojich kolegov ako povedal, no radšej nezačínajme tým, lebo to je veľmi zaminované pole, tam príde hneď konflikt, poďme to usporiadať nejak ako postupne, aby sme nešli do nebezpečnej zóny a neodpísali sa hneď na začiatku. Tak sme vlastne začali témou Slováci a Česi, potom Rusínmi, Židmi, Nemcami, Romami a zakončili sme vlastne ako vzťahom Slovákov s Poliakmi a Maďarmi. A bolo to pre mňa ako zaujímavé sledovanie nejakého 5-ročného vstupovania do toho priestoru verejného aj skres sociálne médiá. A vlastne u prvých ročníkov, dvoch, neprišiel konflikt. Vlastne sme prešli akoby tým festiválom a ľudia vlastne reagovali vždy len pozitívne. A u toho tretieho ročníka, kedy sme mali slovensko-židovsko-nemeckú situáciu, kedy sme sa snažili vyhnúť téme holokaust, ale vyzdvihovať tému, kto boli Židia, aké sme mali s nimi vzťahy pred druhou svetovou vojnou, aké sme mali vzťahy s Nemcami, aké mali vzťahy Nemci a Židia pred druhou svetovou vojnou. A vlastne na tieto veci, ktoré sa zabúda, ako tieto preniky kultúr, tak niektorí ako ľudia začali vlastne vstupovať s nami do konfliktu. Skrz to, že pocítili po tých troch rokoch, že sa im akoby našimi myšlienkami podkopáva nejaká istota nejakej identity monokultúrnej. A vlastne my sme za tie tri roky ako veľa ľudí akoby presvedčili o tom, že sme sa navzájom ako kultúry ovplyvňovali a že asi nie je možné byť monokultúrny.
že jsme v nějaké diverzitě, která se navzájem ovplyvňuje. A to se pravděpodobně dotklo některých lidí, kteří vlastně mali svou istotu položenou na nějaké národné identitě. Takže vlastně přicházely prvé konflikty a nikdy nepřišli vo fyzickom priestore, přišli vo velké dávke v priestore sociálních sietí. A vlastně jako ľudia začali reagovať agresívne, urážať organizátorov, spochybňovať prácu, spochybňovať naše jako finančné zaistenie. A vlastně som bola v situácii, že som bola 3 mesiace po pôrode. Vedela som, že ten konflikt je dôležitý, že sme vlastne k nemu prišli po 3 rokoch a je to výzva. A ja som vlastne ako s tým dieťaťom na rukách písala vlastne všetkým ľuďom, ktorí reagovali skrz sociálne siete. A používala som veľmi pokojný a veľmi racionálny ako jazyk. A bolo úžasné vidieť, ako mnohí ľudia prestávali byť agresívni. A vlastne to skončilo vždy nejakým ako zmierením sa a nie nejakým ako presvedčením. Takže vlastne sa to nejakým spôsobom ako vykľudnilo. A keď prišiel ten štvrtý ročník, ktorý bol za mňa ako najťažší, pretože vlastne ako je tam najmenší ako dialog medzi rómskou a slovenskou spoločnosťou ako u nás v našom meste, tak zrazu prišlo také ticho a vlastne my sme zvolili ako organizátori taktiku, že sme sa akoby, použijem to slovo, naparazitovali na iný festival mestský, ktorý je skôr ako majoritou ako podporovaný a vlastne včlenili sme sa s programom do toho druhého festivalu a bolo vlastne úžasné sledovať, ako prvýkrát som vo svojom živote v tom svojom rodnom meste videla na jednej udalosti na pódiu i pod pódium nehierarchicky Romov a Slovákov sa spolu baviť a tancovať. A pre mňa to bolo ako skvelé, že ten konflikt, ktorý prišiel rok predtým, nejakým spôsobom ako vypustil tie emócie a predpripravil nejakú lepšiu situáciu tomu ďalšiemu ročníku. Mně přijde vlastně zajímavé, jak Honza hovořil o tom stišení v tom fyzickém nebo v tom skutečně lidském, haptickém slova smyslu. Takže vlastně teda asi možná i podobně to teda funguje i v tom sociálním prostoru, který sociálně mediálním prostoru, který pak na jednu stranu skýtá určité útočiště, nějakou anonymitu, ta agresivita se tam projevuje možná trochu jinak, ale ve své podstatě vlastně ty nástroje jsou možná podobné, což vlastně trošku si dovolím rozvinout tu otázku, kterou pokladla Lucie, jestli vlastně nějaké ty paterny nebo vlastně nějaké vzorce, které se v konfliktech, ať už v mezi osobních nebo skupinových, národnostních, potažmo i v tom sociálním prostoru, i v tom fyzickém, jestli nějak zase vzhledem k vlastním vašim zkušenostem sledujete. Možná Honza, jestli chce začít. Tak já se setkám s různýma lidma vlastně v rámci svých profese, ať už jsou zástupci ministerstev, rezortu politiků, neziskových organizací Romů a tak dále. Každý z nich přichází s nějakýma jinýma cílem. A v Romáku jsem si všiml, že tak, jak jsou někdy vnímáni jako outsidery, tak vstupují do těch diskuzí s tím, že chtějí vyhrát, jo, za každou cenu. A někdy je důležité jako dospět nějakému kompromisu. Jo, a i naslouchat té druhé straně. Jo. Mně se třeba někdy se mi stává, že mluvím s někým po telefonu a lidé se mi zpají, seš tam ještě? Já říkám, jo, jsem tady, já tě poslouchám. Jo. Že i na tuhle maličkost vlastně ty lidi nejsou zvyklí. Jo. Že jim někdo neskáče do řeči, že někdo neopravuje, že nesnaží se někdo navést někam jinam, jo, a podobně. Takže já jako se snažím mlčet, poslouchat a někdy do těch debat vstupuju i s tím, že celou dobu mlčím a jenom poslouchám. A pak o tom přemýšlím, jo. Že nevstupuju do debaty za každou cenu. A že radši si, jako říkám, teď to není vhodný, teď jako o tom ještě budu přemýšlet a není vhodný jako za každou cenu něco říct. Jo. A to je jedna jako z taktik, kterou já používám, nebo to jsem se naučil aspoň. A možná, že vzbuzuju u někoho dojem, že aspoň jako mají člověka na druhé straně, který je poslouchá, který má tu trpělivost je poslouchat a nesoudit je. Jo, neopravovat a říkat, ano, tohle je skvělý názor a pojďme ho někam jako rozvinout a tak. A zároveň jsem se naučil, že do debat vstupuju s tím, že úspěch je kompromis.
Jo? Že není za každou cenu jako výhra, ale že někdy jako, a často mnohdy, jako když dospějete k nějakému kompromisu, tak z toho jednacího stolu všichni odcházejí spokojení, protože každý zasáhl nějakého cíle. Jo? A to je potřeba taky se naučit. Jo? Stejně tak, jako si zvolit nějakou strategii. A kdo bude vlastně co říkat, jak to bude říkat, jo? A jestli budeme vlastně za každou cenu tlačit na pilu, kde jsou ty, jako vymezíme si cíle a říkáme si, tady ten cíl, jako to je pod něco, co nepůjdeme, ale tohle to klidně oželíme, jo? A s tímhle tím jdeme do toho jednání tak, abychom co nejméně předešli těm konfliktům možným. No, tak to jsou takové jako maličkosti, které jsme se učili vlastně v průběhu času s určitou jako partou lidí, s kterými jsme se naučili vzájemně kooperovat. A teď třeba děláme to, že před každým jednáním prostě se sedneme a řekneme si, jaký scénář toho jednání zvolíme, s jakým cílem, a kdo jakou roli v tom bude sehrávat a podobně. A to jsou, a vlastně odcházíme s tím, nebo už jsme si získali pověst toho, že s těma lidma se dá mluvit, jo? Nemusíme se jich bát. A nemusíme před nima už dál zavírat dveře. A protože často jsem se setkával s tím, že dřívější jednání byly často o tom, že byly silový a že za každou cenu někdo chtěl vyhrát, ale pak na té druhé straně to působilo tak, že ty lidi jsou jako agresivní, že jako za každou cenu chtějí něco prosadit a že tady nemáme prostor pro to vlastně si vybudovat nějakou pozici nebo jakoby prosadit svůj záměr. A tohle je přesně cesta jako do pekel, jak se zavřít jakoby před dalším jednáním dveře. A někdy stačí, abyste jakoby, si zvolíte třeba 5 cílů a řeknete si, tak na tomhle jednání bude úspěch, když prosadím jeden a další jednání si jako navolím na ten druhej. Jo? Nebudu říkat všech 5 cílů s tím, že jako, je chci prosadit, ale rozpázuju si to a podobně. Tak to jsou jako takové ty věci, které jsme se museli naučit vlastně s tím týmem, jako, s kterým spolupracuju. A teď to po těch letech vypadá tak, že fakt se jako vzájemně doplňujeme a skýtá to i jako sice drobné, ale úspěchy. Jo. Velký téma, Honzo, si pro mě otevřel tady tím. Já vím, že ta otázka, co položila Šárka, byla na tu strukturu nebo to, ty vzorce toho konfliktu, ale jak mi to nedá, ještě přemýšlím nad tím, co jsi říkal, jo? Kdy vlastně vnímám, že říkáš, že si se svým týmem to musel odpracovat, jo? Najít jiný styl, nebýt vlastně agresivní, nebo agresivní to už je ta nálepka, jo? Ale vlastně jako nebýt tam ten přímej, který osloví ty věci. Tak si říkám, pane, jo, tak kde vlastně já beru odpovědnost, ale za to, co já jako přináším do toho světa, kde já to odpracovávám, protože se zdá, že vlastně jako ty to musíš v úzovkách odpracovat. Víš? A to je vlastně možná něco, kde ten konflikt vzniká, kde vlastně se potkávají dvě skupiny, kde jedna skupina dominuje a neví to a vlastně atribuje odpovědnost za řešení té druhé skupině. A ta druhá skupina, která vlastně je neustále spojovaná s tím, že ona se musí starat o to řešení, se někdy může cítit bezmocná a to vlastně vede potom jakoby k tomu tlaku na tu druhou skupinu a tak ten konflikt eskaluje. Takže ten vzorec vlastně je, že v obě dvě strany se někdy můžou cítit bezmocný. Jo? Že jakoby ten vzorec nebo ten konflikt vzniká tehdy, když je tam neuvědomovaná rinková dynamika, kdy já vlastně se cítím jako bez moci a vnímám, že ta druhá skupina má tu moc a na druhé straně ta skupina taky vnímá svoji bezmoc a vnímá na druhé straně tu moc. A jeden ze způsobů, jak vlastně jako teda se prosadit, je, že začnu eskalovat ten konflikt, abych byl víc ještě slyšet a víc vlastně viděn, protože se vlastně cítím bezmocný a to vlastně eskaluje ten konflikt. Tak to je vlastně možná ten vzorec, jo, toho, jak ty konflikty vznikají, když vlastně je tam ta skupina, která si neuvědomuje, jaký má privilegii a vlastně čeká, že někdo se o to vlastně postará. A to eskaluje ten konflikt. Jo. Tak nevím, jestli je to srozumitelné. Já myslím, že ano.
Já zkusím opět jako vycházet z nějakých těch zkušeností, lebo se mi vynarajú ty obrazy z těch predošlých rokov. Tak jako mala jsem pocit, že ako som vravila v tom fyzickom priestore, akoby nikdy nedošlo k nejakému ako konfliktu, ktorý by bol ako značný a viditeľný a v nejakom ako rozhovore medzi ľuďmi na tom ako na tej platforme festivalu, že by dospelo sa k tomu, že by niekto sa tam ako medzi tými komunitami začal ako hádať. Práve že ľudia sa k sebe chovali s úctou a vnímali tú akoby novú váhu alebo nový zážitok tej situácie a pod jakým ako kontextom do toho priestoru vstupujú. A pokiaľ ako prišli konflikty, tak to bolo ako hovorím v tých sociálnych sieťach, kde ako vidíme ako v mnohých ako situáciách to eskaluje na rôzne témy. A vlastne pre mňa to bola ako zvláštna škola, ako sa naučiť, keď vás niekto už atakuje, že už vlastne už vstupuje do toho priestoru s tým, že útočí, reagovať vždycky veľmi slušne. A to mi vždycky pomohlo ako s tým človekom nájsť nejakú ako príjemnú energiu i skrz takú tie obrazovky na druhú stranu, že som cítila, že už ten človek nemá potrebu útoku. Takže vlastne mi to prišlo ako taký dobrý obranný mechanizmus tej komunikácie a tie útoky sú častokrát veľmi silné, hej, kedy vás ako niekto napadne s tým, že ste ako drogovo závislí, ale vy ste 3 mesiace po porode a vlastne ako sa nad tým zasmiete, hej, lebo vlastne ako myslí si, že máte akoby problém s drogami, pretože robíte alternatívnejšie formy umenia, hej, a vlastne ako, alebo že vás začnú ako verejne očerňovať v zmysle, že okradáte financie z projektov na kultúru a pritom ako sú to absolútne nepodložené veci, len aby vyprovokovali vlastne ten konflikt, lebo sa ich nejakým spôsobom tá téma dotkla sa možno tej identity. A vystupujete do toho rozhovoru s tým, že už vás niekto akoby v tom verejnom akoby priestore sociálnych médií ako očierňuje a snažíte sa s ním ako dospieť k nejakému miery. A väčšinou mám pocit, že sa to darí skrz to, že práve ako nereakciou mi to prišlo ako, že to nie je riešenie. Že ako reakciu potrebujem tam dať, ale tá mierová proste ako jednoduchá vlastne prispela k tomu, že pak ako, potom už ako prestali ako tie útoky byť. To skôr ako nastala situácia, kedy mnoho ľudí začalo obraňovať ako ten tým festivalu a vlastne potom vznikali konflikty medzi ľuďmi, ktorí to obraňujú a vyzdvihujú a tými, ktorí ako to zase očierňujú. A vlastne tam to ako bolo fakt ako, bolo tam dusno v tom priestore. Ale a čo sa týka akoby festivalu samotného, tak tam pre mňa je zaujímavý formát nejakej ako zážitkovej situácie. A to nielen ako v tej platforme festivalu, ale i toho diela, kde napríklad i teraz, ako tu sme, tak sme vlastne my rečníci a moderátori v tom svetle a na javisku. Takže akoby trošku akoby centralizujeme tú moc k nám a vlastne diváci sú v hľadisku, takže sú ako keby hierarchicky ako trochu nižšie. A ja to ako vnímam dosť ako od detstva už ako v priestore školy, že vlastne cítila som to napríklad aj v priestore kostola, cítila som to aj v priestore kamenného divadla, cítila som to v priestore nejakej politickej kampane, že je tam tá hierarchia, niekto je na tom javisku a niekto je vlastne v tom hľadisku. A vlastne všimla som si, že divadlo môže ponúknuť aj úplne iný prototyp nastavenia spoločnosti a vzťahu. Tak sme ako vyskúšali na platforme toho festivalu urobiť udalosti, kde nie sú ľudia rozdelení na umelcov a divákov, ale kde sa vstupuje do situácie, kde sú všetci už účastníkmi. Napríklad sa organizovala svadba, ktorá bola svadba národnosti a zmiešali sa tam zvyky židovskej svadby, karpatsko-nemeckej, rusínskej, slovenskej. A vlastne diváci, ktorí z začiatku prichádzajú s tým ako divák, sú hneď oslovení, označení ako svadobní hostia, autobusom sa premiestňujú potom na svadobnú hostinu a sú vlastne akoby súčasťou ako v role toho účastníka. A nejakým spôsobom som mala pocit, že i tento jav pomáha akoby prenastavovať nejaký ako zážitok tej hierarchie v rámci tej ako udalosti. Že je to taký nejaký pocit prijatia umelcami, že aj vy ste ten spolutvorca a zároveň umelec akoby prijíma toho diváka ako tiež ako spolutvorcu a že tam vlastne sa dehierarchizuje vlastne ten vzťah a je to nejaký akoby pre mňa ako dôležitý prínos divadla pre znižovanie nejakých ako pocitov hierarchie a konfliktu.
Jak konfliktivní mají mladí lidé? Možná, kdyby začal Honza, protože ty pracuješ většinou s mladýma. No, čím jsem starší, tak vždycky jako s mladýma. Mladý se mi zdál, jako ve 20 se mi zdál mladý 15-letej, ve 30 20-letej a teď pomalu v 50 jako 40-letej. Podle mě mladý. Já si vždycky uvědomil, jak já jsem přemýšlel o těch starších. Jo. Já jsem je vnímal jako ty starší a z jiné generace a z jiného světa a vlastně hloupější a tak. A teď já se dostávám do té pozice vlastně tohohle člověka z pohledu toho mladého člověka. A zároveň jsem si uvědomil, že ty starší jako na ty mladé koukají jako na hloupý, neskušený a podobně. A mě kolikrát mladí lidi překvapují jako, a kolikrát se od nich učím. A vždycky mě teda zajímalo nejenom to, že je mladý a že jako něco říká, ale to, jaký má zázemí, jo, abych se nedostal do konfliktu. Takže já se každýho ptám, jako, co dělá tvůj táta, co dělá máma, kolik máš sester, kde pracujou, jo, a tak, abych věděl, z jakého zázemí zhruba pochází a jakým otázkám jako ožehovým se vyhnout, jo, třeba. Protože pokud vím, že je třeba z neúplné rodiny, tak asi nebudu jako rozvíjet otázky v tomhle tom jako typu a podobně. Takže mě zajímá ten člověk jako celek. Jako, jo? Úplně mi je jedno, jestli je mladý nebo starý, protože se setkáte i se staršíma lidma, s kterými si prostě neporozumíte a který považujete za hloupý v některých oblastech. A stejně tak jako s mladými, ale zároveň jako stejně, jo, je úplně jedno, v jakém věku je. Prostě já rozlišuju lidi podle toho, jak si s nima rozumím. Jo? A já si můžu rozumět jako se 70-letým člověkem, stejně tak jako s 15-letým člověkem. A teď, když se mě zeptal, jako jak pracuji s mladýma, tak já mám teď 16-letýho kluka, že jo? A pro 16-letý kluka je každý táta idiot. Takže já teď vlastně jsem v roli toho blbce a z pohledu puberťáka, ale beru to tak, že já jsem byl taky kdysi puberťák a prostě to tak jako vnímám, jo, v pohodě. Ale tady bylo řečeno něco jako zajímavého, na co bych chtěl navázat, vlastně bylo řečeno, že ty konflikty vznikají někdy jako tím, že a někdo vnímá tu moc té druhé strany a tady zase Katarina hovořila o tom, že je potřeba vlastně a pracovat jako s identitou vlastní, s rovností, jo, a tak dále. Já si uvědomil, že já jsem vlastně si uvědomil, že jsem Romák někdy v 10 letech. Jo. A tehdy to byl takový střet vlastně s tím, jako, jak budu vnímaný, jo, jako outsider a tak. A tohle se nějakým způsobem promítá i do těch, jako, do toho vztahu, jo, zvláště jako s neromákama. Já už jakoby podvědomně vlastně přemýšlím o tom, jak mě ten neromák bude vnímat. Jestli mě nebude vnímat jako toho outsidera, jako toho, kdo je hloupej a tak. Takže ta první vlastně komunikace, ta sná, začíná tím, abych nezbudil ten kontakt, jakoby ten konflikt, tím, že mu jako říkám, já nejsem takovej. Jo, jako já se snažím jako v něm vzbudit ten dojem, já nejsem takovej, jako si možná myslíš. Ale tím už můžu vzbuzovat jako prvotní konflikt. Jo? Že já mu vlastně naznačuji, že já jsem ti rovnej, jo? Já jsem stejný jako ty. Jo? To už je jakoby prvotní konflikt, který si nesu v sobě, jako už od toho mládí. Jo? Protože pokud jste někde v nějaké jako společnosti, která je vnímaná jako outsider, nebo vy jste vnímaný jako outsider, tak vždycky jako do toho jednání jdete s tím, že já tím outsiderem nejsem. Jo? Ale už můžete v někom vzbuzovat nějaký prvotní konflikt, jakoby s tím, že se tohle to snažíte nějak jako prosadit, byť to není úplně na první pohled viditelný, ale snažíte se být vlastně tím rovnocenným partnerem pro tu komunikaci. Jo? A pak, když ten člověk, jako, často jakoby ten nerom, něco řekne, co ve vás probudí vlastně tu roli toho outsidera, toho víc, tak stačí malý slovo, stačí špatný pohled a tak dále. A zase se zbudí ve vás ta role toho outsidera a už ho vnímáte jinak. Už tam může nastat ten konflikt. Takže ta komunikace, jako zvláště s těma neromákama, je velmi jako křehká a fakt záleží na každém jako slovíčku, každém pohledu. Nevím, jestli jako třeba Romáci vědí, jo, někteří, jako když řeknu, když vstoupím do autobusu, tak přesně vím, ke komu si mám sednout a ke komu ne. Stačí jenom pohled. Jo? Poznáte jako k tomu ano, k tomu ne. Jo? Tady by mohl být konflikt a tady zase ne, tady je to v pohodě. Stačí jenom pohledem se podívat. Jo?
když vstupujete do místnosti, všímáte si lidí, jak reagují, jak se na vás tváří a tak dále. Jo. A někdy stačí jenom úsměv a už poukřete a řeknete, jo, tohle je můj člověk, jo, toho se já nemusím bát. Jo, ale když na vás někdo kouká tak jako podezřívavě, tak už si říkáte, a pozor, tady může být nějaký konflikt. Takže ještě než začne konflikt, tak já už ho třeba očekávám. Já nevím, jak to mají ostatní, ale já říkám jako vlastní zkušenost, jo? Že tak to může nastat. Možná, že to nastává i u ženy. Jo, pokud je v prostředí samotných mužů, tak se říká, a může nastat nějaký konflikt jenom proto, že jsem žena a budu tady za blbou. Třeba. Jo? Nebo za tu méně schopnou. Jo? Už je připravená na to, že k takovému konfliktu může dojít a že se bude chtít prosadit a vlastně říct, já nejsem ta hloupá, jak si možná myslíte. Jo, ale už tím je vlastně nastavená na ten nějaký konflikt, který může nastat. A on vůbec třeba nenastane. Jo, ale my už vstupujeme do nějakých jednání, do nějakých interakcí s tím, že může nastat nějaký konflikt. A záměrně jsem mluvil o tom, že si to neseme vlastně z nějakého jako mládí. Jo, že ten můj první konflikt začínal už s tou mámou, protože pokud je nefunkční rodina, tak si to někam nesete. Jo, někde se to ve vás jako, jo, promítá, někde to máte uchovaný v sobě. Stejně tak, jako když žijete, já nevím, v nefunkčním prostředí, nebo když jste byl týraný, nebo něco takového. Ale to ten člověk na první pohled nevidí. Jo, někde se to nesete a pak stačí vlastně maličkost a je konflikt. Mně přišlo teď vlastně zajímavé, že tady se tak jednak i to, o čem hovořila Marika, tak i Honza, vlastně jako vyjevují takové vlastně jako asi terapeutické i principy, jednak nějaké umělecké práce a vlastně jako uvědomování si toho, co je nějakého vnitřního konfliktu, konfliktu, který jako vlastně způsoben vnějškem, tak si říkám, že možná pravý moment k tomu vysvětlit vlastně jak způsob vaší práce a vůbec principy toho, jak pracujete a jestli vlastně to, o čem se tady hovořilo, jestli v tom cítíte i z vašeho pohledu jako způsoby toho vhodného řešení, jakého přístupu. Hmm. No, já mám pocit, že Honza otevřel ohromný téma, jo, o kterém bychom teď asi mohli strašně dlouho hovořit, tak přemýšlím, jak vlastně to dobře rámovat, aby to bylo srozumitelné. Jak to vlastně jako dobře říct, protože vlastně to, co si Honzo popsal, je právě jakoby ta strukturální jako dynamika. Jo. Já jsem nedávno facilitoval skupinu manažerů, kde součástí té diskuze byly ženy v organizaci na téma diverzity. A tohle to bylo strašně zajímavé, protože několik těch žen vlastně tam přišlo s tím, že cítí, že nemají příležitosti k povýšení. Já to řeknu spíš tady na tom příkladě. A ten management vlastně... mužský management vlastně na to reagoval velmi podrážděně, jo, kde jednak bylo cítit, že vlastně ty ženy v uvozovkách vytváří problém, jo, tím, že říkají, hele, my tady nemůžeme být povýšený a trochu za to můžete vy. Takže jednak byly označený, jo, řekněme, když to řeknu, jako feministky, jako ty angažovaný, ty, který vlastně jsou příliš agresivní. Jo, takže, jo, jak kdyby to, že z pozice, řekněme, tý v vozovkách menšiny, protože říkají, jak je možný, že 99% lidí v managementu jsou muži, tak už jenom to, že vznesli jakoby tu otázku, tak už to vlastně vyvalalo vlnu kritiky a označení, že jsou vlastně příliš puši, jako, že tlačí vlastně. Takže to je první mechanismus, jo, kdy vlastně ta většina to nějakým způsobem označí, jo? Jo? Jseš taková a taková. Jo? Takže vlastně potom, jako jak to dobře oslovit. Jo? A zároveň ta většina vlastně potom se cítí kritizovaná. Takže paradoxně, oni nevidí tu svoji moc, jo? Ta většina. Jo? Cítí se kritizovaný, cítí se bezmocně, takže vlastně tlačí na tu menšinu, jo? Že říkají, ne, ale problém seš ty, jo? Kdyby ses víc snažila a kdybyste víc makali, jo? Tak bychom vás povýšili. Takže z té bezmoci, aniž by věděli, jak mocně vlastně tlačí, tak, victim, tak vlastně dělají z té menší skupiny problém. Jo? Takže ty ženy si potom začnou se skutečně myslet, že jsou problém.
Jo? Že jsou vlastně neschopný. A to je problém. Protože ta většina přesvědčí tu menšinu, že to je problém, že oni jsou problém. Jo? Takže potom jako řada těch žen vlastně jako si přestane věřit. Jo? Přestane vlastně jako aspirovat, protože buď jsou označeny jako feministky, agresivní, anebo sami si začnou myslet, že jsou neschopný. A to je vlastně ta tragédie, kdy ta většina vlastně nepřijme tu odpovědnost za to, že vlastně to vytváří. A ten vlastně jako moment, kdy se to začalo měnit, bylo, když jeden z těch manažerů řekl, ale já jsem otec, který má dceru. A začal vlastně jako hovořit o tom, jako že by si přál, aby ten svět jednou, co vlastně udělat pro to, aby ten svět vlastně jako umožnil té dceři mít stejné příležitosti, jako má on. A to byl vlastně moment, kdy jako se ta atmosféra začala měnit, jako kdyby on za to vzal trochu zodpovědnost. Tak jenom vlastně, jak může vznikat ten konflikt, jo? Nebo to, co to je vlastně ta strukturální oprese, nebo strukturální diskriminace, jo? Že to je vlastně, na jedné straně si začnu myslet, že jsem problém, a na druhé straně ten, který říká, že jsi problém, tak se o to postarej. Jo? Ale tak to nefunguje. Jo? Primárně já vnímám, že já bych se o to měl postarat. Jo, že to je vlastně jako téma, který nesu já jako muž nebo jako nerom. Jo. Já to musím odpracovat. Já za to musím vzít zodpovědnost. Jo. Protože vlastně já vytvářím ten problém. Jo. Takže v momentě, kdy tohle to nevidím, tak vlastně si neuvědomu, jaký mám privilegia, neuvědomu si, jaký mám výhody, jakou mám moc vlastně. A současně to neznamená, že se mám cítit vinej, že mám tu moc, že mám ty privilegia, ano. Ale míra mých privilegií určuje míru odpovědnosti, kterou mám. Jo. To znamená, že v momentě, kdy mám tu možnost utvářet nějak svět, tak jsem taky zodpovědný za to dělat. Jo. A ne vlastně říkat, jo, to je tvůj problém, tak se o to postarej. Jo. Protože potom, když tohle to udělám, tak tam začne ten konflikt. A zároveň Marika říkala strašně důležitou věc, která mi tak ještě to, jo, že konflikty se dotýkají našich identit. Vlastně, jak kdyby ty konflikty vznikaly tam, kde končí naše identita. Kde naše identita je něčím narušená. Takže když mi někdo řekne, jo, kvůli tobě já nemůžu být povýšená, tak vlastně útočí na moji identitu. A ztratit moji identitu taky znamená se vystavit nějaký nejistotě, být ohrožený na svých hodnotách, takže v té chvíli vlastně začnu útočit. Jo? Takže z tohohle pohledu, jak kdyby ty útoky byly spíš jako zoufalý volání o pomoc, jo? Nebo volání o tom, pozor, tady už jako se dostávám na neznámou půdu. Jo? A to je vlastně ten moment, kdy se tím lidem pomůže vlastně učit se ještě o něco dalšího o sobě. No. Já asi na tebe rovnou s ním slavě navážu. V čem ten konflikt může být užitečný? Protože mě teďka toto si říkala, tak mně to přijde, že je vlastně jako, že jsou tam negativní výsledky, ale v čem to vlastně může být jako užitečné? Já jsem přesvědčený o tom, že většina, samozřejmě jsou ultimátně destruktivní konflikty, kde se vůbec bojím vyslovit tu myšlenku, že v konfliktu něco může být vlastně dlouhodobě dobrýho. Ale ano, jsem vlastně přesvědčený o tom, že řada konfliktů je růstová. Takže v čem konflikt může být užitečný? Já jsem tam, kde se dostávám do konfliktu, tak vlastně se můžu spojit, tak se stávám sociální aktivistou. Vlastně konflikt mě angažuje v boji o své hodnoty, probouzí ve mně nějakou kreativní sílu a můžu se dozvídat něco o sobě, ale i o druhých lidech. Takže za mě konflikt. Já bych chtěl říct, že vlastně konflikt je naprosto přirozená součást našeho světa. Náš svět, jo, princip hluboké demokracie vlastně říká, svět je různorodý. My prostě žijeme ve světě. Všechno má svoje polarity. Svět prostě chce být různorodý.
A tam, kde je různorodost, tak musí docházet ke konfliktům. Protože vlastně ta různorodost chce být uznaná, chce být viděná. Jo? Chceme se vlastně učit. A jeden z principů proces worku, což je vlastně směr psychologický, ke kterému se hlásím, vlastně říkám, a zároveň každý z nás může být různorodý, každý z nás vlastně obsahuje celý svět a všechny tyhle ty identity. Takže je strašně jednoduchý říct, já jsem takovej a tohle to nejsem, protože vlastně skrze ten konflikt já se můžu učit i o tom, čím nejsem, nebo čím nechci být, ale jsem vlastně. Takže kdyby mě ten konflikt učil o míru znorodosti, jo? Bylo by jednoduchý říct, když mám bílou košili, já jsem psychoterapeut, tak jsem vstřícnej a nebudu se hlásit ke své agresivitě, ale i to jsem já. Takže konflikt mě učí vlastně, že mám i kvality, ke kterým bych se radši nehlásil. Jo? A přesto jsem to já. Takže v tom je to vlastně ohromně růstová příležitost. Konflikt v té organizaci, o které jsem mluvil, vlastně nakonec ved k tomu, že ty muži vlastně skrze ty diskuze o té dceři a o tom tématu vlastně taky uznali, že oni vytváří vlastně ty bariéry. To je přece jako úžasný. A já jsem součástí toho. Jo, to, já, jako, my jsme s Honzou o tom předtím hovořili, jo, jako, že on je strašně jednoduchý říct. Vlastně, já jsem OK a problém má ta druhá strana. Jo. Já jako neRom vlastně nemám problém a problém mají Romové. Jo. Ale to tak není. Jo, protože já jsem součástí toho problému, takže mě ten konflikt potom vlastně taky učí o mně. Jo. Honzo, a co vy vlastně? Vy jste mluvil o těch dovednostech toho stišení, ale jsou ještě nějaké další, které vlastně i ve skupině, že mi přišlo vlastně taky jako velmi zajímavý, že je nějaký, nebo hovořil se tady často o týmech. Tým, který je kolem vás, tým, který připravuje vlastně nějaké aktivity v případě Mariky. Takže vlastně je tam nějaký princip vytváření jako nějakého bezpečného prostředí, že jestli vlastně i člověk, když v tom nějakém kolektivu, kde se pak to porozumění jako je jednoznačnější, tak vlastně ta komunikace je taková přímočařejší, respektující jeden ke druhému, tak jestli vlastně i třeba pokud se někteří členové takovéhohle tvůrčího nebo diskuzního týmu jakoby proměňují, jestli vlastně pak zase tyhle taková nějaká struktura vlastně pak může být zase narušována, můžou zase vznikat nějaké další mini konfliktky, tak jestli i třeba to není nějaká zkušenost, kterou byste se chtěl podělit, anebo jestli jsou ještě nějaké jiné dovednosti, které přináší. Konflikt. Mm-hmm. OK. No já jsem se vzpomněl na svou ženu, jo, když jako ze začátku jako jsme měli spolu konflikt, že jo, protože já jsem vyrůstal vlastně v rodině, kde otec vlastně nic nedělal, jo. Matka měla svou úlohu, měla se starat o domácnost a tak, a otec přišel jako a jenom jako rozkázal a to. A tenhle ten vlastně jako princip, nebo tuhle tu roli já jsem si převzal vlastně jakoby do svýho stavu. No ale já mám neromku, jo, a ta byla zvyklá na to, že táta pomáhá, jo, i z domácnosti a tak dále. A tady bylo řečeno, udělej to ty, jo, tak já jsem říkal, udělej to ty, ty uvař, ty uklid, jo, co já bych měl uklízet, jo, a tak. Tady už začaly konflikty, ale i jako, já jsem se naučil prostě, já už dneska uvařím, uklidím, jo, a tak dále. Tak když jste se ptali na to, jakoby, jestli může být prospěšný ten konflikt, tak ano, vařím, uklízím. Může být konflikt. To mě vlastně, a na druhou stranu, jako když jsem o tom mluvil třeba s drmákama, tak oni to vnímají jako blbě, jo? Že jste selhal ve svý role, jo? Že už nejste tím chlapem, jo? Ale že jste jako někým jiným, jo? A tak. A tam, jako já znám spoustu jako drmáků, kteří třeba vařejí, uklízejí, ale moc se tím nechlubí, jo. Ale jestli něčemu může jakoby přispět tenhle konflikt, protože tady jsme se dostali do konfliktu, že jo. Manželka byla vychovávaná
jako v jiné rodině s jinými rolemi, jako otce, matky, a já jsem byl vychovávaný někde. A tam to někde jako ze začátku hopravalo, ale dospěli jsme do stavu, že si to společně jako rozdělíme. A pak jsem si vzpomněl na to, jak je to vlastně vnímané i v té profesní jako, jo, sféře. A kdy my jsme tady všichni, říkají, my jsme si rovní, jsou všichni občané ČR, ale jakmile jde na konflikt, vlastně jakmile jde problém Romů, tak se říká, udělejte to vy, Romáci, vy se o to postarejte. A Romáci zase říkají, ne, vy se o to musíte postarat. Jo, protože vy jste ve vládě, vy jste ti, kteří se musí starat taky o Romáky. A je tam jako nekonečný konflikt. Jo? Vlastně obě dvě ty strany říkají, kdo to má udělat, nakonec to třeba nikdo neudělá. A nebo se toho někde nějaká strana ujme. Ale já si myslím, že ten konflikt by měl směřovat k tomu, co jsem říkal, jako k tomu kompromisu. A měli bychom si tam rozdělit role a jako rovnoceně. Jo? Ty uděláš tohle, já udělám tohle. Protože to je náš problém, společný. Jo? Není to jako problém jednoho, jedné skupiny a problém druhé skupiny. Jo? Protože problém i české společnosti je problém taky romské společnosti. Problém romské společnosti je taky problém české společnosti. Jo? A tady, jak bylo řečeno, udělej to ty, tak to jako... To s tímhle tím problémem se často jako setkáváme. Jo. A když přebíráme tu roli, že my to budeme řešit, jenom my Romáci, tak vlastně nikdy nedospějeme k tomu, k čemu chceme. Jo, k tomu, aby jsme byli součástí nějaké společnosti. Jo, protože se takhle vydělujeme. Že jo. Jako čím víc řešíme naše problémy, tak tím víc se vydělujeme od té společnosti. My bychom měli ty problémy řešit společně. A záměrně říkám jakoby s tou ženou, protože i ty ženský, ty Romky by se na to měly podílet. Jo? A i ty mají nějakou jako roli, kterou vnímají třeba Romové, jako tu roli těch outsiderů. Jo? Co oni nám do toho budou kecat, ty ženský a tak dále. Jo? Tak záměrně jsem mluvil o té ženě, protože my bychom do toho měli zapojit i ty ženy. Jo? I ty ženy neromky, i ty muže neromy. Prostě všichni bychom se na to měli nějakým způsobem podílet, protože dokud budeme říkat jenom to, ty to udělej a vy to máte udělat a tak, tak se nikam nikdy nedobereme. Jo. Tak jenom to chci říct, jakože tohle nás, pokud si tohle to uvědomíme, tak nás to může někam posunout a stačí fakt jako maličkosti. Napadá v kontextu toho, co jsem poslouchala, vlastně jako zajímavá pravila s tím, jak se tady řeklo, prepnu do slovenčiny, povedalo se, že keď prichádza člověk s tím, že chce urobiť nějakou zmenu v rámci tej společnosti, ale vlastně zastupuje sám seba, tak velmi rýchlo je vlastně onalepkovaný, jako, že prináša nějaký problém a ta druhá strana už nechce to riešiť v tom dialogu, aby se našli nějaké riešenia, nastavili nějaké nové hranice, vlastně došlo k nějakému jako výstupu v tom konflikte, že se vlastně to usekne už na tom začátku a vlastně ten konflikt je potom tam jako neefektivní. A vlastně spomenula se to nějaká jako osoba mediátora alebo prostě člověk, který jako prepožičia svůj hlas na to, aby pomenoval problém té skupiny. A mám pocit, že to je jeden jako z možných a důležitých řešení. A častokrát, keď si jako tak reflektujem z nějakých jako z osobných skúseností, aj pracovných, tak to veľmi pomohlo, keď tam boli zastúpení ľudia, ktorí nehovoria len za seba, ale zastupujú tých druhých. A napríklad mám skúsenosť s workshopom, ktorý bol na tému mapovanie a zapájanie ľudí na to mestotvorbe. Ten workshop organizovala organizácia architektiek a sociológiek pod názvom Spolka. A ja som si ich prizvala vlastne do svojho rodného mesta, či by si neskúsili so samosprávou a s obyvateľmi spoločne naplánovať nejakú časť, ako by sa mohla revitalizovať v tom meste. A vlastne mesto bolo za to vďačné, pretože nemalo ešte vyvinuté tie nástroje, ako komunikovať s obyvateľmi pri plánovaní. A mne sa veľmi páčilo, že pri tom workshope ako sme nezastupovali ako účastníci sám seba, ako ja
v rámci této profesie alebo v rámci osobného života matka, ale vlastně jsme si vymenili role a mali jsme navrhnout řešení, co by v tom priestore mohlo v rámci tej druhej skupiny, ktorú zastupujem, ako im ako pomôcť. A vlastne tým pádem tam akoby nebolo to ego, ktoré bojuje za tú zmenu, ale vlastne ako každý ako sa snaží empaticky ako navrhnúť riešenia tým ostatným. A nejakým spôsobom bolo pre mňa ako zvláštne, že všetky veci, ktoré by som inak ako ja tam ako chcela presadiť, tak sa tam pomenovali skrz niekoho iného. A vlastne musela som tým pádem používať tú energiu tej akoby osoby, ktorá chce si vybojovať tú zmenu. Ale že vlastně to tam padlo a bez té energie, která je možná vplyněna nějakou jako pozíciou nějaké traumy z tej, jako z nějaké pozície. Tak možná je vhodný čas na případné otázky z publika. Tak je Nick. Teraz ti předá mikrofon. Poprosíme pak všechny, jestli by si z důvodu záznamu vlastně nevzali mikrofon do ruky. Já bych se chtěl zeptat pana Husáka. Já jsem měl takový feeling z toho, co jste říkal, tak jsem si to musel zapsat, abych to nezapomněl. Takže z toho, co jste říkal, tak jsem měl pocit, že tak jako hodně overthinkujete to, co si o vás myslí, hodně jako neromové. A měl jsem z toho jako feeling taky, že přejímáte, nebo že jste přijal jaksi stereotypy od bílých jako kdyby do svého nějakého přemýšlení o společnosti. A jestli to tak je, tak se chci zeptat, mám pocit, že to je jako problém, jak už jsem potkal jako spoustu Romů, kteří tady ten problém mají a myslím, že to je problém, tak jestli se to dá nějak řešit a jestli to tak máte, jestli se nemýlím teda. Já když jako často komunikuju s těma neromákama, tak se snažím jako pochopit a pochopit jejich jako to, jak oni uvažují. Já jsem říkal jenom to, že si nesu sebou asi tu roli toho outsidera. Jo? Odmala prostě vyrůstáte v sociálně vyloučené lokalitě a každý na vás ukazuje prstem a jako nejste úplně jakoby tím, kdo má tu silnou pozici. Postupem času se dostáváte z té sociálně vyloučené lokality, ale pořád tohleto z dětství si nějak jako nesete a musíte s tím jako pracovat. Jo? A takže tohleto, já jsem popisoval celou tu etapu jakoby toho konfliktu, jako který jsem měl, jo? Že přesto jsem se musel nějakým způsobem přenést. Jo? Sám jakoby ten konflikt sám vyřešit sám sobě první. Jo? Abych byl silnou osobností, abych tenhle ten konflikt prostě jako nějakam odboural. A když mluvím s někým, tak já samozřejmě předpokládám, že on si něco může o mě myslet špatného. Takové zkušenosti mám. Jo? A může být, ano, ale já s tím jako, já mu to nedávám, ne, já jakoby s tím počítám. To neznamená, že mě to nějak jako svým způsobem limituje. Já s tím počítám jako s možným útokem, na který budu připravený reagovat ne emotivně, ale jako v klidu a snažit se jako v něm to jako předcházet tomu případnému konfliktu, který by mohl nastat. Protože řeknu příklad. Já když jsem dělal poprvé na magistrátě, byl jsem tam první den, tak tehdy jeden z velmi vysokých jako úředníků, tak já jsem slyšel, jak na chodbě říká, umí pustit počítač, umí vůbec psát. Já když ho vidím, tak bych mu nedal ani korunu. A takových lidí tam bylo víc. Jo, já jsem vstupoval do nějakého jako pro mě neznámého prostředí, kde jsem se setkával s různými jako předsudky. Takže když se setkáváte s tímhletím a když to máte zažitý, a to nebyl první zážitek, těch zážitků bylo víc, tak s tím nějak automaticky jako počítáte. Jo? To není tak, že by mě to nějak jako ničilo, ale počítám s tím nejhorším možným scénářem. Jo? Tak to mám. A samozřejmě já jsem reagoval s tím, že jsem mu požádal o zvýšení platu. Jo? A on mi to nakonec musel dát. Ale s tím, jakože vždycky s každým člověkem, když něco takového udělá, tak někdo by reagoval tak, že by ho označil za rasistu a že by to jako řešil. Tohle já nedělám. Jo? Kdybych přejímal ty stereotypy, tak bych přesně se tohle ode mě očekával. Já s tím jenom počítám, že tohle může nastat a snažím se reagovat tak,
aby on tuhle představu nikdy už neměl. Jo, aby ke mně přistupoval jako rovnej s rovným. Protože i já mám nějaké předsudky, i on má nějaké předsudky. To je přirozený. To každý máme nějaké předsudky. Já bojuju se svýma předsudkama vůči tomu člověku. Jo? Ale ty jsou dány tím, že mám nějaké jako životní zkušenosti z předchozího období. Ale snažím se s nima pracovat tak, abych nenaplnil ty předsudky toho člověka. Jo? Toto jen jsem chtěl jako říct. Část teda mé otázky, jenom pokud teda jsou Romové, kteří nějakým způsobem přejmou, vezmou za své ty stereotypy, které jsou ve společnosti o nich a nějakým způsobem je to brzdí, co byste třeba navrhoval, jak s tím pracovat? S tím se setkávám jako často, že Romáci mají taky předsudky vůči neromákům. Myslím, jako předsudky ve společnosti nebo stereotypy o Romech. Ano. Romové si to vezmou jako k sobě, řeknou si, ano, já jsem teda hloupej. Ano, rozumím. Já vám rozumím. To je to, s čím je potřeba pracovat. Jo? Já jsem taky, jak jsem říkal, vyrůstal jsem v sociálně vyloučené lokalitě. Spoustu lidí na mě možná koukalo, že odmala budu jenom ten, kdo se tam bude dál pohybovat, a že budu tím hloupým vedle další jako řady dětí a tak dále. A někde tam jako zůstanu. Ano, já jsem si tohle uvědomil, ale o to silnější byla ta moje motivace dokázat, že já ty předsudky nenaplním. Proto jsem teda jako se snažil o to, abych získal vzdělání, abych se setkával i s těma neromákama a abych vlastně od nich převzal to nejlepší, co pro mě je. Jo? Toto jakože třeba vztah ke vzdělávání. Jo? Způsob, jakým uvažují, způsob, jakým mluví, jo, a tak dále. Ale zároveň jsem si chtěl převzít to nejlepší z Romáků. A ty předsudky naštěstí mě vlastně vyburcovaly k tomu, že dneska tady sedím a mluvím s váma, protože kdyby těchto předsudků nebylo, tak bych bydlel někde v Předlicích dál a možná, že bych byl nezaměstnaný, nebo bych někde dělal jako na stavbě. Ale díky těm předsudkům já jsem se dostal tam, kam jsem se dostal, a díky Bohu za ně. I když to je těžký, jo, i když jsem s tím musel jakoby pracovat a tak, ale díky tomu mě to někam jako nastartovalo. A myslím si, že u Romáků, nevím, nemůžu mluvit za všechny Romáky, ale možná, že v tom, co říkám, se také vidí. Jo, že i oni chtěli dokázat té společnosti, že jsou lepšími, než si o nich jako společnost myslí, než si myslí konkrétní člověk. A pracovali s těma předsudkama jako s něčím, co musí odbourat. Jo? Co musí nějakým způsobem popřít. Možná jste dali se na to... Marika se taky nadechovala předtím. Pro mě tohleto je velký téma a díky za tu otázku. Jo? Protože já začnu jenom z jiné strany, když jsem nedávno pracoval s jednou firmou na otázky diversity managementu, tak ten management se vlastně chlubil tím, že vytvořili pozici v personálním oddělení, najali člověka, který se právě zabývá tou otázkou diversity, jo? To znamená, kolik tam máme různých menšin. A ten management vlastně říká, jo, tak my na tom vlastně pracujeme. A teď tam přišel ten člověk a říká, oni se optali, kolik máme gender pay gap, což je vlastně rozdíl mezi odměňováním žen a mužů na stejné pozici. Jo. On říkal, máme 24%, a oni říkali, jo, tak nám navrhni 5 opatření, které uděláte pro to, aby se to zmenšilo. A to zní vlastně jako perfektně, jo, jako, ale ten trik je v tom, že ten management říká, my jsme OK, my vlastně za to nemůžeme a někdo jiný to odpracuje. A někdo jiný, tím se rozumí vlastně jakoby buď to personální oddělení, nebo vlastně ty lidi, kteří mají ten problém. Takže na jedné straně vlastně my nutíme jakoby ty lidi, aby vyvinuli ještě větší, jo, lidi, nebo jako třeba ty ženy, které se vrací po mateřský a jsou penalizovaný za to, že jsou na té mateřský, tak jim říkáme, ale když budete pracovat ještě víc, tak to doženete. A někteří začnou pracovat víc, jo, protože to chtějí dohnat. Jo. Takže to vezmou za svý ten problém. No a to je ten problém,
že vlastně my je jako donutíme. Jo. Ale kdyby ten management řekl, je to náš problém, my jsme ty, kteří určují to pravidlo hry, tak se vlastně tím ženám v té firmě začne dýchat líp. A co tím chci říct, že dokovať, já vlastně nevím dneska, jak se učí na základní škole o Romech a o diverzitě a to. Já jsem vyrost a jsem vychován ještě socialistickým Československu, kde tohleto téma vůbec nebylo. Jo. A jsem reprezentant vlastně všech možných stereotypů vlastně díky tomu a je to, jo, vlastně musím to takhle říct, jo. Takže dokud já nezačnu pracovat vlastně na svých stereotypech, na svým uvědomění, tak furt vlastně budu vytvářet tu situaci, která bude konstatovat, že ten problém cítí ta druhá strana. Tak jenom, když se mě ptáte, tak to je právě, nebo když jste se ptal na to přejímání těch stereotypů, tak to je vlastně ten důsledek té nerovné hry. A jeden ze způsobů je, že já na to musím začít pracovat. Já musím vlastně přinést nejdřív to uvědomění, že jsem nositelem toho stereotypu, protože i když jsem psychoterapeut, psycholog, já nevím, tak jsem Čech, který tady prostě 48 let žije, takže by bylo divný, kdybych nebyl nositelem těch stereotypů, který bych nechtěl mít, ale mám je. A je mi to líto. Takže tam asi můžu začít. A potom o tom můžu mluvit se svýma dětma. A takhle já věřím, že uvědoměním toho, kde já jsem v tom problému, tak by se ten svět mohl trošku zlepšit. Takže tím, že vlastně začne pracovat na sobě, to je world work vlastně. To, co se děje ve světě, se děje ve mně. Ta změna není možná jinak, než vlastně skrze změnu mě samotného. Dokovat furt si budu myslet, že to je problém někoho jiného, tak se nic nezmění. Chceš případně, Mariko, taky na tu otázku nějak zareagovat? No, taky malým nějakým doplněním. Jako, snažila jsem se nějak jako v svém životě pochopit, čo ma viedlo k tomu, že ma vlastne láka pracovať s komunitami a vlastne otvárať tieto témy ako stretnutia a vytvárať priestor pre nejaký dialog. Ja som mala vlastne ako vo svojom živote veľké šťastie, že moji rodičia pochádzali z dediny, ktorá je tiež na severovýchode Slovenska, blízko Tatier, kde vlastne bola veľká komunita Slovákov a Rómov. A v nejakých 50. rokoch tam žil kňaz, ktorý bol nastavený tak, že vlastne vyslovil jednu vetu, že v kostole nebudeme sedieť oddelene. A vlastne pre mňa bolo ako zaujímavé, že keď som chodila napríklad k svojej babke na prázdniny, tak tam neboli oddelené deti na futbalovom ihrisku a to ma formovalo. Ďalej, keď som chodila do škôlky a školy, tam sme niekdy nemali ako v triede Róma, alebo keď tam bol Rusín, tak som si neuvedomovala, že to je Rusín, Rusínka. Vlastne sme sa vnímali ako nejaká jednotná skupina detí, národnostne monokultúrna. Ale mala som vlastne šťastie v tom, že moji rodičia mali mesiareň a vlastne k nám chodilo veľa ľudí rôznych národností. A vlastne mňa zaujalo, že môj otec vedel časti hovoriť rómsky. A vlastne mala som celý čas akoby pred očami ten ako nejaký interkultúrny dialog v rámci tej ako lokálnej komunity. A všetky tieto ako vplyvy na mňa pôsobili takým dojmom, že ja som vlastne už stretávala s touto situáciou a neprišlo mi to zvláštne, ale viem, že existuje ako v spoločnosti mnoho ľudí na rôznych ako stranách tých komunit, ktoré nezažili možno, aj keď žijú na jednom území, že by sa niekedy ako dali do rozhovoru s človekom z inej národnosti, aj keď vlastne to nie je nejaký prisťahovalec, ale človek, ktorý sa narodil na tej istej ako na tom istom mieste, v tom istom regióne, meste. A že vlastne mi to príde strašne ako ľúto, ako sa pripraviť o túto možnosť. A mne ako za každým, keď som sa o to ako odhodlala, napríklad som žila na Cejli, keď som študovala v Brne, tak som tam navštívila potraviny, kde bol cudzinec, prisťahovalec z Iraku. Nevedela som, odkiaľ je, ale spýtala som sa, či nemá potraviny aj zo svojej zeme, ako v rámci tej ponuky.
A vlastně on byl zaskočený a povedal, že jsem prvý člověk po 20 rokoch, který se ho na to opýtal a pozval ma i s přátelem na večeru k sebe domov a vlastně mi uváril irácké jedlo a zahral mi na harmonium a představil mi svou ženu, která byla Romka, on byl vlastně jako dlhoročný přistěhovalec v Brně a vlastně jedna jediná otázka ma privedla do rozhovoru, umožnila mi taký jako intimný prostě jako rozhovor a stretnutí s tou rodinou. A vlastně, keď jsem se dozvěděla, že hraje s dalšími jako lidmi z podobných krajín, příbuzných jako sousedských Iráku v Brně, že mají svou komunitu, ale nemají pre koho hrať, tak jsem jako vďaku za tu večeru dodila koncert v jednom divadle. A vlastně už se to jako ľahko jako posúva, že stačí prostě len tomu dialogu dať ten priestor. Jaká další otázka z publika? Případně, jestli nějaká otázka nesměřuje i z online prostoru, možná, ale samozřejmě i pro diváky, kteří nás sledují online, je ta možnost se prostřednictvím chatu zeptat. Možná to taky nemusí být otázka, ale jenom komentář. Nebo komentář. Marika vlastně předtím říkala strašně zajímavou věc, že my když tady sedíme, tak vlastně jako kdybychom byli ti, kteří určují tu diskuzi. Jo? Takže kdo tady vlastně má tu moc. Jo? A když si vlastně tohleto uvědomím, tak si říkám, jo, takže jak bychom to vlastně mohli dobře přinést sem. Jo? A jak by to vlastně bylo, kdyby diváci byli vlastně součástí té diskuze. Takže pokud máte jakýkoliv komentář, o kterým se bojíte, že je lepší ho neříct, tak je dobrý ho říct. Takže si to potom myslí další. Já jsem chtěl pokládat tu otázku, abych nebyl jediný, kdo pokládá otázky, ale já jsem si právě napsal ještě jednu na vás, paní Mariko. Právě jak jste mluvila o té hierarchické společnosti. Já jsem to asi pochopil, nevím, jestli to pochopil správně. Znamená to teda, že jako pokud nebude existovat hierarchie, teoreticky, vymizí konflikty ve společnosti a pokud ne, tak to, nebo takhle. Druhá část té otázky je, vlastně jsme probírali i to, nebo jste mluvili o tom, že když je konflikt mezi lidmi, tak může pomoct třeba nějaká mediace. A když je tam ten mediátor, nevytváří se potom zase ta hierarchická struktura? Uh-huh. Jakože je to dobře nebo špatně? Uh-huh. Nebo ta hierarchie vůbec jako na ten konflikt, uh-huh. Jak s tím souvisí? Jo. Já bych to položil správně, jak jsem to myslel, doufám, že jo. Mám pocit, že jako hovoriť o nehierarchické společnosti je zatím taká jako dost utopická rovina, protože jsme to jako společnost nezažili. Ta hierarchia vlastně tu z historie byla vždycky. Mám pocit, že ale nějakým způsobem už prebieha v mnohých krajinách na světě snaha o nějaké jako dehierarchizování alebo decentralizování moci, umožnění vlastně většího hlasu a prejavu jako různým jako skupinám lidí, aby prostě byla zastoupena v tom veřejném prostoru jako diverzita a to nejen jako co se týká národnosti a genderu a náboženského vyznání, sexuálního vyznání, ale aby to byla vlastně diverzita i věková. A že vlastně trochu k tomu smerujeme. Možno se nikdy nepodarí dvojsť do štruktúry, která bude úplně nehierarchická, ale mám pocit, že se může aspoň ty nožnice samozřejmě neroztvoria takto, ako, že se to akoby zlepšuje a že nějakým způsobem získávají skupiny, které dlho dobo nějaký hlas v tom verejnom priestore nemali a nemali možnost zlepšovat si pre seba situáciu. Takže jako cítím jako tu zmenu k lepšiemu, k nějaké jako lepším pozíciám tých neviditeľných. A toho mediátora som vnímala skrz ten vlastne ako rozhovor tu pri tom stole, že vlastne fungoval v nejakom spôsobe zabrániť tomu, aby niekto dostal nálepku. Hej, že mne sa ako stalo vlastne prvýkrát v živote, že som cítila sa diskriminovaná až vlastne po pôrode. Pretože ako nikdy som nemala pred pôrodom pocit, že by som sa kvôli národnosti alebo genderu ako cítila ako menej cenná v spoločnosti. A vlastne ako prvýkrát to prišlo ako v ten deň pôrodu v tej nemocnici, keď som cítila, že som ako
nie človek, ale nejaké telo, z ktorého treba vybrať to dieťa von. A vlastne som si uvedomila, že nejaké zlé nastavenie ako v nemocnici a potom, že mi napríklad to dieťa brali a vlastne vadilo mi, že je to nastavené tak, že to dieťa mi berú a prinesú bez toho, že by sa ma opýtali, takže rozhodovali o tom za mňa. A mnohé veci, ktoré aplikovali na mojom tele, sa ma neopýtali, či môžu urobiť. Takže vlastne ako som si prinesla nejaké trauma z nejaké ako etapy života a vlastne za každým, keď akoby otvorím túto tému na hlas, tak cítim, ako sa mi začne triasť hlas a necítim sa sebavedoma vlastne kritizovať nejaké ako porodníctvo, pretože človek môže naraziť na reakcii ako môžeš byť rada, že dieťa je živé a nestiažuj si, proste zabudni. Hej, proste stalo sa. Ale človek nechce ako zabudnúť, chce zabrániť, aby sa to stalo iným po mne a chce vlastne ako vyriešiť a otvoriť napríklad tieto témy. Ale znova sa dostávame do situácie, že mne pri otváraní týchto tém prichádzajú emócie, pretože som aj nejakou traumou poznačená. A ten mediátor, pokiaľ by to bol človek, ktorému ako ja som schopná predať akoby tú informáciu a on už bez tých emócií dokáže vlastne tú informáciu podať ďalej, možno je schopný niekomu ďalšiemu posunúť a motivovať ho, aby sa nejaké diali systematické zmeny. A tie sa vďaka tomu môžu diať. Takže ako nevnímam tú hierarchiu, ako teraz, ako že mediátor je niečo viac, ale že mi to môže pomôcť sa odosobniť od toho problému. Napríklad sme robili s skupinou matiek v čase covidu demonstráciu na Palackého námestí v Prahe. My sme si všimli v skupine žien, mnoho bol hospitalizovaných na psychiatrii ako matiek viacerých detí, pretože sa zrušili školy, škôlky a zrazu sa ocitlo mnoho žien v pozíciách, že boli okrem matkami, kuchárkami, učiteľkami, rodinnými manažérkami a častokrát už mali prácu, ktorú nemohli stratiť z ekonomických dôvodov, tak pracovali s tým, že mali deti za sebou, po nociach a vlastne tento kolaps ako niektorých žien ako zostal taký upozadnený. Tak sme sa rozhodli, že dáme akoby transparenty, ktoré budú napísané na spodnom prádle a rozvešáme vlastne toto mokré prádlo na tom Palackom námestí a požiadali sme ženy z tých ako skupín, ktoré vlastne ako zažívajú tieto ako depresie materské, covidové, že by nám poskytli ako svoje emócie a výpovede. A oni neboli schopné prísť na to námestie, pretože musia sa starať o tie deti, nemôžu ísť protestovať a bojovať za svoje práva, ale ja tým, že mám to dieťa len jedno, a s ďalšími ako matkami, ktoré vlastne ten čas a silu ešte mali, tak sme ako zastupovali médium, sme boli pre tie ženy, ktoré za svoje práva už nedokážu bojovať. Chcete to niekto z vás ešte okomentovať nebo doplniť? Jo, klidne ako. Ja som říkal, že mám 3 deti, 3 kluky a mám roli otce a toho, kdo jako je pro ty děti jako oporou a kdo se o ně bude starat. Jo. A, tak oni mě můžou vnímat, jako, že ten, já jsem v tom vyšším postavení, než jsou oni. Jo. Ale tohle to všechno padá v případě, když spolu mluvíme. Jo. Já kdybych využil toho vyššího postavení, tak jenom já budu mluvit, já jim budu přikazovat a oni budou poslouchat. Jo. Ale když spolu mluvíme, tak spolu mluvíme jako tak, že já je poslouchám, oni mě poslouchají. A najednou jako ta hierarchie padá. Jo? Tak to jenom říkám jako příklad, jak to může jakoby padnout i v životě. Každý máme nějaké postavení. Jo? Někdo je vedoucí, někdo je jo, zaměstnanec a tak. A když s váma bude vedoucí mluvit z pozice moci, tak ho budete poslouchat a dělat něco. A třeba s tím ani souhlasit nebudete. A nebudete s tím spokojený. A když ten vedoucí s váma bude mluvit, a odbourá tu hierarchii, bude vám naslouchat a řekne, jo, tohle je dobrý nápad, vidíš, to mi ani nenapadlo. A dokonce i tak, že on vám, ten zaměstnanec, bude říkat, jaký děláte chyby a co byste měl zlepšit, tak si myslím, že jakákoliv hierarchie v tomto případě padá a najednou se cítíte jako rovnocený. Jo, a to je jenom o tom, jako jak my pracujeme vlastně s tou naší jako pozicí. Jo. Tady jako mluvím s kočkou, tak ona je mladší a já bych k ní mohl přistupovat jako mladý, jo? Nerovný. Ale když spolu mluvíme tak, že jakýkoliv věk odbouráváme. Ona se mnou mluví na stejný úrovni jako já s ní. Jo? Může mít z toho, jako oba dva z toho máme jako příjemný pocit. Ale jsou lidi, kterým stačí jenom to, že jsou starší a dávají vám to najevo. Jo?
a vlastně máte pocit, že jste tím outsiderem v tu chvíli. Jo, ale pokud víte, že jako tohle nemá smysl, tohle nikam nevede a může dojít zase ke konfliktu. Jo. Odbouráte to a pracujete s tím, že jako jsme si rovni, a je jedno, kolik ti je, jedno, v jakém si postavení, jedno, z jaký skupiny lidí pocházíš, jestli seš Rom, nerom, jo, a tak dále. Zajímá mě jenom tvůj názor, jako buď se shodneme nebo ne, to je úplně jako přirozený, tak jakákoliv hierarchie padá. A tohle je vlastně to, co jako se snažím jako dělat, jo. Jo, takhle chci jako žít. Ale máte pravdu, že přejímání stereotypů je prostě problém. A je to problém i Romáků. Akorát se o tom jakoby příliš nemluví. Jo, mám pocit. Že se nemluví o problémech jakoby uvnitř Romů, ale spíše o problémech jakoby těch neromů vůči Romů. Jo, ale to, že my sami máme nějaké jako předsudky, to, že my sami dokážeme být někde nespravedlivý a tak dále, s tím se příliš jako nepracuje a mělo by. A teď jako mě napadlo vlastně ta uprchlická krize, kde se to naplno projevilo. Jo, všechny ty jako, všechny tyhle problémy se naplno projevily. Jo, jakým způsobem třeba Romáci přemýšleli o neromech a podobně, tak to mě jako hodně jako zasáhlo a hodně mě to jako překvapilo. Jo, zvláště jakoby v tom, že my víme, jak je nespravedlivý vlastně takový to paušalizování. Jo. Vy všichni jste hloupí, vy všichni jste takový, vy všichni jste takový. A jakmile jde o Ukrajince, tak všichni jsou fašisti, všichni jsou... Jo, jako, a přitom stačí málo, jo. Určitá část jako lidí je takových, jo, nebo někteří jsou takový. Jo, ale pokud to jako řeknete v tomhletom jako duchu, tak vzniká zase konflikt, jo, protože najednou, když jako řeknete, vy všichni jste takový, nebo já nevím, když někdo u nás řekne, že všichni jste nepřizpůsobiví, tak já to beru útok taky na sebe, ale nejenom na sebe, ale na vlastní dítě, na vás, jo, na kohokoliv. A přitom ty lidi si to nezasloužejí. A oni nejsou takový. Je to určitá část lidí, jo, ale nikdy bych neřekl nepřizpůsobivý, ale třeba chudých nebo, jo, a tak dále. Tam máme jednu otázku. Slečna v šatech. Já jsem se chtěla zeptat, jestli je v rámci konfliktu nějaký prostor pro emoce. Jo, protože mnohokrát tady zaznělo, že je potřeba se uklidnit, vlastně, než se to začne řešit. A jestli jde s těma emocema vlastně pracovat i při řešení toho konfliktu, i nějakým způsobem v rámci. Já. Na 100%. Na 100% ty emoce jsou vlastně ten klíč k tomu deeskalování toho konfliktu. Vlastně přinést vlastní emoce, přinést vlastní zranitelnost, být osobní. Vlastně často deeskaluje ten konflikt. Dokud lidi jsou vlastně v nějakých škatulkách, těch svých pozicích a jsou vlastně neosobní, tak to ten konflikt eskaluje, protože vlastně nám v konfliktu zpravidla jde o něco hlubšího. Jak jsem říkal, my vlastně v konfliktu se stáváme angažovaným. Takže ty emoce, když vlastně najednou lidé začnou hovořit o sobě, o svém prožívání, o svém příběhu, tak se tam najednou stáváme jako lidi. Jo, jako kdyby jsme začali být plastičtější. A to paradoxně, nebo ne paradoxně, a to vlastně na té druhé straně vede k větší míře jako pochopení. Takže emoce patří do toho konfliktu. Já moc jako nevěřím na to. Jako, hlavně se netahejte emoce, protože jsme dospělí lidi, tak pojďme to vyřešit jako racionálně. Jo? Tak to téměř nikdy nebude fungovat. Jo? Když partneři, anebo velké skupiny, nebo se to snaží řešit racionálně, tak to se nedá. Jo? My potřebujeme prostě slyšet příběhy i včetně zranění, nebo včetně těch emocí. Jo? Potřebujeme to nějak jako, na to šáhnout. Tak potom vlastně jako teprve ten konflikt vlastně může jakoby projít. Takže emoce jsou tam strašně důležité.
Emoce jsou fajn, jako to jako patří do debaty. Já se akorát musím uvědomit, jako, jaký emoce jo, budu používat. Samozřejmě, když budu křičet, tak to jsou taky emoce, ale to bych neměl. Jo. To asi to nepatří tam. A samozřejmě se stane, že někdo jako i bude brečet. To taky patří do toho. Jo. A možná, že to v tom konfliktu jako pomůže. Jo, někdy. Jo, když ten člověk má nějaký problém, jako řve na mě, a pak i brečí, tak asi chápu, že je na tom hodně špatně. Takže ty emoce vlastně pomáhají k tomu lepšímu pokupení. Ale fakt záleží na tom, jako, aby jsme my věděli, jako, kde jsou ty hranice. Jo? A když vím, že jsem třeba prudkej, tak radši nebudu mluvit. Jo? A nebo radši se nezúčastním toho jednání, nebo odejdu. Jo? Třeba. Jo? Protože každý máme nějaký problémy, že jo, doma. Třeba ve svém životě. A to se promítá do těch emocí. Jo. Tak někdy máte dobrou náladu, jdete na jednání a jste samý vtípek. No a jindy jako máte špatnou náladu a stačí málo a vybouchnete. Jo. Tak když tohle vím a umím s tím pracovat, no tak radši jako řeknu, tak tam jdeš ty, nebo mluv ty radši. Jo. Protože já bych jako asi to celý pokazil. A právě proto někdy je dobrý, když je tam ten facilitátor. Jo, který prostě, protože někdy křičet taky je důležitý. Jo? My křičíme, když nejsme slyšený. No, jasně. A to, co ten facilitátor může udělat, že to zpomalí a řekne, jo, asi je strašně důležitý křičet, protože možná tady není něco slyšeno. A přinese to vlastně, jako přerámuje to pro ty lidi. Jo? Takže... Já bych se ještě zeptala paní Mariky Smrkový, ohledně její práce, když připravuje nějaký participativní komunitní projekt, jestli počítá s tím, že tam k nějakému konfliktu potenciálně může dojít a jako jestli nějak se na to připravujete, jestli máte třeba nějaké metody, protože že ten umělecký proces jako sám o sobě úplně jako metody nemá. Je to něco takového živého, co třeba zbuzuje emoce, ale jestli právě pokud přichází nebo dochází k nějakému setkávání lidí, kde se prostě můžou vynořit různý témata, jestli s tím nějak pracujete. Co se týká jako participativních foriem, mám radši to slovo participativní jako interaktivní a všimla jsem si, že čo sa týka divadla a pojmu interaktívne divadlo, tak mnoho ľudí sa zľakne, pretože máme v sebe nejaký blok z verejného vystupovania a je to vlastne pre nás nepríjemné, ako na výzvu bude to interaktívne divadlo prísť. Mnoho ľudí sa vlastne ako skôr zľakne a preto som akoby pristupovala k týmto formám tak, že som neuviedla, že sa jedná o interaktívne divadlo nikde. Takže vlastne ako nejaká ako informácia bola ako zamlčaná, aby práve mnoho ľudí akoby nedošlo, lebo by sa bálo prísť. A je ako prirodzené mať strach, keď človek ako vstupuje do neznámeho. A je veľmi náročné ako vstúpiť hneď od začiatku s nejakým ako odblokovaním sa. Ale mne akoby v tých ako formách funguje práve ten mostík od toho, že človek do toho vstupuje a príde tam ten strach a ten stres a v procese ako sa to mení. A u tých participatívnych fóriem zatiaľ som vypozorovala ako dve možnosti, ktoré sa dajú ľahko pomenovať. Jedna je ako získať interakciu od človeka skrz provokáciu, ale tá je pre mňa akoby nebezpečná zóna. Ako vôbec nemám v tejto ako životnej etape potrebu ľudí provokovať. A druhá akoby metóda, ktorou som ako pracovala v každom tom ročníku festivalu, bola metóda, kedy človek ako cíti pocit bezpečia, prijatia a slobody rozhodnutia sa, v akej miere sa zapojí. A keď ako ten človek ako sa pochopil tento prístup, že je tam, ale môže byť úplne neaktívny a je na jeho miere, do akej miery sa zapojí, na jeho rozhodnutí, tak vlastne som bola milo prekvapená, ako veľmi ľudia interagovali. A dokonca ako v jednom tvare, ktorý vlastne pracoval s nejakými
rituálmi, ktoré sa týkajú pravoslávia, ikon, kde vlastne ako svety na ikonách sú v podstate tiež len ľudia, ktoré majú telo. Tak vlastne my sme pracovali s tým, že i ten herec nie je to ten svetec, ale je to tiež len človek a vlastne zhádzuje tú masku toho herca a stáva sa obyčajným človekom. A divák nie je len divák, ale je tiež vlastne ten akoby trochu akoby povýšenie ako ten spolutvorca k tomu akoby hercovi a nejakým spôsobom sa ako keby znova ako nejak narovnali tie misky. A ako neprišli ako negatívne reakcie. Stalo sa, že niekto odišiel, že už to bolo na neho veľmi, akože čo akoby prijal v tú chvíľu, ale vôbec som to nevnímala ako negatívnu nejakú agresívnu reakciu, keď niekto odišiel. Proste tak to cítil a mal slobodu odísť, ale väčšina ako ľudí zostala do konca a dokonca tam došlo k tomu, že u mňa už bol predpokladaný koniec, ktorý ako častokrát vediem tak, aby tam nebola ďakovačka, ako to býva v divadle, a ľudia to ako pochopia z toho tvaru. A v tomto ako konkrétne predstavení, ktoré bolo ako s názvom Eye Contact, ako očný kontakt, icon ako ikona a takt, rytmus, vlastne malo to také mnoho vrstevnaté ako veci vo vnútri schované, tak ľudia potom ako herci sa usmiali a mali už ten ako očný kontakt, že teda už je ako fakt koniec, tak si posadali k tým hercom a povedali, ale nepovedali to slovom, nie je koniec. A 40 minút improvizovali a to predstavenie malo nakoniec skoro 3 hodiny. A fakt ako nechceli akoby odísť a začali ako používať tie nástroje, ktoré ako sa naučili v tom predstavení, zvukové, pohybové. A vlastne nemohli sme to predstavenie ukončiť, až kým ako niekto zistil, že je veľa hodín a sa rozlúčil a zakýval, odlúčil sa, odišiel. A vlastne až po 40 minútach vlastne ako ľudia odišli. Ako potom, ako už ja som myslela, že je koniec. Takže bolo to ako príjemné vidieť, že to interaktívne divadlo nemusí byť niečo, čo ľudí ako stresuje, blokuje, ale že vlastne ako vstupujeme do neznámeho a ten pocit prijatia v nás ako otvorí nejakú slobodu. Tak se asi postupně dostáváme k závěru. Já bych měla ještě takovou poslední otázku, takovou závěrečnou. My jsme to trošku jako nakousli. Kdy je vlastně situace, kdy si člověk musí říct, no, že do toho konfliktu bych neměl jít? Kdokoliv, Honzo, klidně. Jsi říkal, no. že máš ty syny, tak tam předpokládám, že to třeba častěji. Ne, tak já si musím uvědomit, že jsem vlastní hranice, jo? Jako toho, co jsem schopný jako ukočírovat a co už ne. Jo? Když vím, že v některé věci prostě nejsem schopný ukočírovat, že by k tomu konfliktu mohlo dojít a že bych ho neměl pod kontrolou, tak to je věc, jako kdy vím, že do takového konfliktu jako nepůjdu. Jo? Nebo že se na něj musím mnohem lépe jako připravit, abych do něj jako šel, jo? Že to neudělám emotivně, jo? Ale že si to musím jako promyslet mnohem jako důkladněji tu strategii, kdy půjdu do nějakého jednání a může tam nastat nějaký konflikt. Ale budu se vždycky snažit o to, aby k tomu konfliktu, pokud dojde, tak aby byl co nejmenší a měl nějaký jako smysl. Jo, protože i konflikty můžou mít nějaký smysl. Asi tak. Ale nešel bych asi do konfliktu, kdybych věděl, že prostě na to nejsem připravený. Za mě je to situace, kdy by som se necítila bezpečně v tom konflikte. Ako keď vycítím, že druhý člověk je v emociách, které už akoby prekračují jeho ako seba kontrolu a že by tam hrozilo násilie a nejaký prejav ako moci skrz ako fyzický akt, tak vlastne ako ustúpim, pretože nechcem ohroziť samu seba. A pre mňa ako je konflikt nejakým spôsobom práve môže byť zmysluplný, že si človek nastaví nejaké hranice alebo vyriešiť nejaký problém spoločne. Ale pokiaľ sa v tom ako konflikte začne ukazovať nejaká ako situácia, že ten človek prestáva mať svoje emócie pod kontrolou a má prejavy agresie, tak vtedy už pre mňa ako to nie je hierarchicky ako rovné a ja nechcem seba ohroziť, takže musím počkať, kým ako znova sa bude dať s tým človekom vytvoriť ako prostredie bezpečné, aby ten konflikt tam mohol znova sa odohrať. Ešte jedna vec mi napadla.
Našel by si, a já si uvědomuji, že já, když jdu do konfliktu a někde na veřejném jednání, tak nezastupuji jenom sebe, svoji rodinu, ale že se na mě koukají skrz všechny Romy. Jo? A do takového konfliktu, kde bych já jako mohl pokazit jako jméno Romů, tak do takového já nechci jít. Jo? To je něco, čemu se jako vyhýbám. Řeknu příklad. Já jsem jednou šel kupovat zákusky dětem. Jo? A z řady slyším, to se vám to žere za naše peníze. A koukám, jako kdo to je, tak jsem si nevšímal. A zase, jo, provokace. To dávky, to by vám šlo, co tady vám jako žerete za naše prachy a tak. A já jsem v tu chvíli jako přemýšlel, buď naplním, jako, buď půjdu s ním do konfliktu, jo. Ale tím vlastně jako vzbudím ten předsudek. A cigáni jsou agresivní, jo, a tak dále, jo. Že on tohle očekával, ten člověk. A já jsem v tu chvíli jenom řekl, jako my se známe, jako, jo, a nějak jsem s ním jako mluvil, a nějak jsme to jako slušně, a odešel jsem. Ale tehdy jsem zvažoval, jakou z těch forem jako konfliktu jako použiju. Jo? Protože on byl evidentně jakoby připravený na to se mnou jako jít do konfliktu. A tehdy jako jsem zvažoval, když do toho konfliktu půjdu, tak jak se to bude potom jako veřejně, jo, prezentovat. Cigán napadl toho. A možná, že se neřekne ani cigán. Cigáni napadli, jo, toho a toho. Jo, a já jsem říkal, co to všechno může způsobit jakoby všem těm Romům. A stojí mi tenhle člověk jako za to, jo, abych si myslel do konfliktu. A pak to mělo tyhle následky. Tak to je situace, do které jako bych nešel. Jo? Protože tím bych uškodil nejenom sobě, ale spousta dalším jako Romákům. Já si už nedodám nic chytrýho. Mám pocit, že to padlo, že to ohrožující, když to překračuje kapacitu. Podle mě v momentě, kdy cítím, že to je ohrožující, tak je lepší do toho nejít. No. Tady kolegyně vám dá mikrofon, jenom aby vás bylo slyšet. A jsem teda zástupce asi ty starší generace. Je mě nějakých přes 80 těch konfliktů a problémů samozřejmě během života bylo. A je kolem nás, ať už v té televizi, nebo přímo ve městě, nebo i v rodině. A dost mě mrzí to, že se zhoršila snad ta dostupnost pomoci. Mám brožurku pro seniory, je tam na stránce snad 10 organizací, které by nám měly pomoct. Bývalo to lepší. Nechci říkat to heslo z televize, který teď běží, že bývalo líp. Dneska, když se k některé ty organizaci, ať už Bílý kruh bezpečí, Kroky bez násilí, nebo pomoc postiženým, když se tam chci dostat, tak je tam zamčeno. Když si sem přišla, počkala jsem si, až na mě přijde řada, a popovídala jsem si. Dneska je zamčeno, telefon nikdo nebere, hlavně, že je plno organizací, které nám pomáhají, ale není to tak. Děkuji. Možná tam do tvé pozice bys mohl poradit? To se já přiznám, že nevím.
A to, co říkáte, je smutný, jo. Že vy musíte někam docházet ve svém věku za nějakou pomocí a tam jsou zavřené dveře. Já bych očekával, že ty lidé budou chodit za váma. A vám budou pomáhat. Já pokud se tohle neděje, tak nad tím asi nejde jenom tak jako kejvnout, že je to smutný, ale mělo by se to nějakým způsobem napravit. To znamená, že ty lidé, kteří pracují v tom vašem městě nebo znají ty organizace, by měli aspoň zajistit to, aby ty dveře tam byly otevřené, aby ten telefon někdo zvedal, aby ty lidi se zvedli a šli za váma a pomáhali vám. Jo? Aby nedošlo vlastně k tomu, co říkáte. Jo? To je jako, tady se teď dostávám do konfliktu, protože vidím, že některé organizace mají zavřené dveře a nepomáhají lidem, takže vy jste teď vyprovokoval konflikt, který by se měl nějakým způsobem řešit. Na to můžu, mě zrovna v téhle situaci asi ten konflikt připadá jako žádoucí, aby se jako... Mně připadá, že váš hlas jako není vlastně jako slyšet a hlas i ostatních jako seniorů ve vašem věku, tak mi připadá, že v téhle situaci je právě ten konflikt jako na místě. Nějaká i možná strukturální jako otázka vůbec financování a uvědomění si toho potřeby té péče ze stran vrstev té nikoli jako jednotlivců, ale skutečně vlastně těch nástrojů a částí té stále hierarchické společnosti, kteří by to měli obstarám. Za mě, měla jsem možnost se stretnout s jednou študentkou hudby z Německa a ptala jsem se, kde v Německu žije. Ona vravila, že v jedné dědině a že žije s jednou paní seniorkou. A já jsem se jej pýtala, ako se k tomu dostala. A ona vravila, že vlastně se vytvorila nějaký systém v Německu, kde jako študenti nemusí být na internátoch, ale můžou být ubytovaní u ľudí a nějak se akoby najdu tie dvojice. A že vlastně se to zaviedlo a velmi to funguje. A mě to jako velmi oslovilo ta myšlienka, že vlastně ona každé ráno si dá spoločné raňajky s paní, s ktorou ako žije, možno jej pomôže, ja neviem, obliesť pančuchy, ktoré má problém ta pani možno si dať na nohy alebo, ale vlastně ako nie je to ako asistent pre celý deň, ako oni spolu ako žijú a majú spolu občas nejaký kontakt ako raňajky alebo nejakú službu, na kúpenie. A mám pocit, že než len akoby vytvárať organizácie na rôzne ako služby, že bolo skvelé ako nájsť prieniky nejakej ako inklúzie medzigeneračnej. Pretože i napríklad na mňa padal taký splín, keď som bola ako tie 3 roky na materskej, že som sa cítila izolovaná doma. A keď som sa ozvala nejaké iné kamarátke s dieťaťom, tak mala to dieťa chore a nechcela sa stretnúť. Tak som šla do nejakej herne a tam som bola medzi tými plastovými hračkami a cítila som sa strašne sama, aj keď tam boli ako iné ženy s deťmi, ale tie boli zarozprávané, pretože boli pri jednom stole a nevedela som sa integrovať. A zároveň som si vravila, že ja nechcem tráviť čas už len s matkami, s deťmi za to, že som v tejto ako skupine práve ako vo svojom živote sa ocitla. A že vlastne ako zaujímavé, ako by sa mohli nájsť riešenia, pretože podľa mňa existuje mnoho ľudí samých v rôznych ako vekových generáciách, či už sú to práve tie mami s deťmi, alebo sú to deti v detských domovoch, alebo sú to proste ľudia, ktorí sú momentálne bez práce a sú v tej fáze čakania. A keby ako existovala nejaké sieťovanie, napríklad v zmysle hľadáme dobrovoľníkov, ktorí by chodili raz do mesiaca a si vlastne ako nájdu tí ľudia spolu, ako nejaký prienik. Že by to nebola len organizácia, ale vlastne ako prepojenie tých ľudí skrz generácie. Vlastne asi je ako dobrý říct a ďakujem, že ste přinesla tenhle ten hlas, že vlastne ve společnosti je celá řada skupin, ktorí jsou vlastně neviditelný nebo neslyšený. Že vytvářet platformy, kde vlastně tyhle ty hlasy můžou zaznít, ať formou diskuzí, komunitní práce nebo umění, jo,
že to je vlastně ten způsob, jak jakoby dávat prostor i tím hlasům, který jsou marginalizovaný, neslyšený, nechtěný. Že to je vlastně to, co je potřeba se taky učit a učit naše děti, tak, aby jsme se rozvíjeli v tyhle tý dovednosti. A já znám v Praze spolek Nesedím sousedím, který je velmi aktivní v práci v jedné části, kde mají komunitní centrum, programy pro práci se seniory, a to je vlastně nezisková organizace, je to tým lidí, kteří se právě zabývají tím tématem, řekněme, lidí, kteří nejsou jako slyšet, nebo jsou osamocený, nebo se tam, jo, marginalizovaný, tak jo, vlastně mám pocit, že potom tady existuje celá škála, a přiznám se, že nevím, jak je to v Pardubicích, jako organizací, který vlastně se snaží s tímhletím pracovat, ale je toho furt málo. Je to tak? Je to... Tak my jsme v rámci dnešní debaty si uvědomujeme, že jsme mnoho otázek spíše nám nakousli, ale určitě je to jeden z nástrojů, jak o těch otázkách dál přemýšlet. Můžeme každý sám o nich dál uvažovat a tím bychom vlastně i chtěli tak nějak podpořit každého z vás, diváků, i účastníkům a účastnicím, ať už v publiku, tak tady v panelu. Všem chceme poděkovat za to, že jste s námi dneska večer byli. A samozřejmě vás srdečně zveme jednak k sledování kanálu Tuke TV a na další aktivity, které nás v budoucnu čekají. V další debatu v rámci této série plánujeme v září nebo v říjnu. A zároveň vás srdečně zveme na výlet i například na Ghetto Fest do Brna, který uskuteční v červnu, na kterém částečně budeme participovat a v rámci kterého proběhne i další sdílen, která se uskutečňuje také v rámci našeho projektu. Tak ještě jednou všem moc děkujeme a přejeme hezký večer. Krát, takže já děkuji taky určitě jménem nás všech za to, že jste to zorganizovali. Jo? Protože tohle to je přesně strašně důležitý. Takže já, kolik vlastně ty práce zatím je. Jo? Takže já děkuji za pozvání. Pěkný večer. Mě vás nevyháníme, takže kdybyste ještě chtěli využít třeba situace, teď už mimo obrazovky, klidně chviličku ještě podiskutovat s hosty, než odjedou, tak určitě je to možnost. Já bych se vás ještě...